Ty vole, ale počkej, minulý rok, jak jsme si dali, protože já jsem chtěl nahlásit to moje jako na policajty, to nebylo normální, protože my jsme byli na tradičním zájezdě na Fidlovačce, vždycky hrajeme každý rok 4 představení v divadle na Fidlovačce. A my jsme měli po prvním představení a šli jsme samozřejmě do strip klubu, protože to máme rádi, nebo já jako jsem chtěl vidět prostě vrtět se zadky a bylo mi líto, že tam nebyla moje žena, co se dá dělat. A prostě, a teďka jsem viděl normálně úplně krát, protože já jsem se chtěl strašně jakoby... Tak mluv slušně, jsi taky vzdělaný člověk. Zhulit jsem se chtěl, jakoby na kuřice a teďka jsem viděl, že vedle toho Goldfingers byl takový prostě jako krámek, kde se prodávala jako HHC, ne? Teďka to je taková ta legální, co si můžu to... Ty vole, a dali jsme si to spolu, to pamatuješ? No to si pamatuju, no nepamatuju. Já jsem byl zvolený ještě 2 dny. Jsme najeli na tvůj styl, to nic nedělá. A fakt 20 minut, tyhle Robert, to je HHC, to je na uvolnění asi. A jak jsme vešli do té hospody zpátky, tak se mi změnil svět, ale třeba na 2 dny, ty vole. Jo, jsme si sedli, teď jsme měli pocit, že nás někdo zalil do betonu. Asi hodinu jsme se přemlouvali, kdo se postaví první, aby nikdo nepoznal. Hodinu, já jsem byl tak vystresovaný, já jsem se bál, že jde o všechno. Pak jsme se zvedli, na ten hotel jsme šli tak podle mě 6 hodin. No, pocitově, to bylo za rohem. A jeli jsme výtahem k pokoji, já jsem se s ním rozloučil, on byl někde jinde. Zavřel jsem ty dveře od svého pokoje, lehl jsem si, teď mám pocit, že to bylo tak, probudil jsem se, bylo to za 9 hodin. Úplně ve stejném stavu, ty vole. Jsem říkal, co to do prd, tak jsem si strčil hlavu do vody, nic, ty vole. Otevřu znovu ty dveře od pokoje, ten výtah se otevřel po 9 hodinách, on vystoupil a říkal, já jsem se ztratil. Ale to bylo po 9 hodinách. Ale víš co, já jsem byl úplně ve stejném stavu, tak jenom, že já jsem měl ještě ráno rozhovor pro časopis Vlasta. Takže se mě tam ptala na kytičky a já ty vole, jo, mám se hezky. To bylo, jak jsi šel do toho Dobrého rána a jediné, co si odpověděl, když nějaká paní se redaktorka ráno Dobrého rána se ho zeptala a Štěpáne, vy nevypadáte dobře. A Štěpán řekl, no vy taky ne. Jsem si vymyslel, že jsem snědl zkaženou rybu. A to bylo potom? No, to bylo potom, no. Já vím, že to bylo, viděl jsem taky přišel v pyžamu do toho. Jsem pak přišel v tom, že jsem usnul, ty vole.